20 ročníků, téměř 120 návštěvníků a 80 hodnotných cen v tombole. Taková čísla zaznamenala letošní hasičská zábava v Napajedlích. Divadelní soubor Zdeňka Štěpánka uvedl obnovenou premiéru barevné pohádky Zvířátka a loupežnice. Neoddělitelnou součástí cestovatelského myšmaše je už několik ročníků originální Food Zóna. Druhý ročník soutěže mladých hasičů na Napajedelský uzlík přilákal do sálu Sokolovny 255 závodníků a 40 týmů ze Zlínského kraje. Dobrý den. Vítám vás u posledního lednového vysílání na Napajedelské kabelové televize. Tradiční hasičská zábava zahájila v Napajedlích plesovou sezónu a přilákala do tanečního sálu v místní Sokolovně na 120 návštěvníků. 25. ledna uspořádali členové sboru dobrovolných hasičů Napajedla jubilejní 20. ročník tradiční hasičské zábavy. Letos si mohlo téměř 120 návštěvníků v tanečním sále Sokolovny vychutnat výborné víno a další občerstvení ze široké nabídky hasičského bufetu. Díky kvalitnímu podání rockových a popových hitů, i taneční hudby či evergreenů, v podání populární napajedelské hudební skupiny Aventis, byl taneční parket neustále zaplněný. Hosté i návštěvníci se nechávali unášet proudem rychlé a rytmické hudby i pomalými ploužáky. A to nejen v párech, ale také v oblíbených kroužcích či i sólových kreacích. Program hasičské zábavy byl i letos dvakrát zpestřen exotickým vystoupením orientálních tanečnic ze skupiny Duo Jamila a Nefertari. Vyvrcholením zábavy byla bohatá tombola, ve které bylo ve dvou blocích vylosováno celkem 80 hodnotných cen. Hlavní cenou v tombole byl LED televizor s uhlopříčkou 100 cm a dalšími hodnotnými cenami byly například dárkový poukaz na jízdu psím spřežením nebo 50-litrový sud piva. Příjemná atmosféra, hasičská výzdoba a perfektní organizace zábavy v režii 25 členů a příznivců místního sboru dobrovolných hasičů láká každým rokem hosty z Napajedel i širokého okolí. A jak nám sdělil nový starosta sboru Petr Škopík, spokojenost s jubilejním 20. ročníkem hasičské zábavy byla nejen na straně pořadatelů, ale hlavně mezi návštěvníky. Po 12 letech se do repertoáru divadelního souboru Zdeňka Štěpánka vrací pohádka Zvířátka a loupežnice. U diváků i herců nejmilejší a proto nejhranější v novodobé historii divadelního souboru Zdeňka Štěpánka je bez pochyby pohádka Zvířátka a loupežnice. Původní premiéra se uskutečnila v roce 2007 a s menšími prodlevami ji soubor hraje přes 12 let. Tehdy ještě Miroslavě Metkové pomáhal režírovat Tomáš Stolařík. Soubor se vzhledem k obměně členů rozhodl pohádku nastudovat znovu a z původního obsazení ve svých rolích zůstali jen Mikuláš Švehla v roli psa Hafáčka a Miroslava Havalová v roli husy Gaguly. V obnovené premiéře, která se uskutečnila 8. prosince, bavili děti v dalších rolích zvířátek Eliška Polášková, co by kohout Zlatý hřebínek, Karolína Sukupová jako kočka Mňučka, Martin Šenkýř si zahrál roli Čuníka Kvika a Nikola Vojáčková kozlíka Nebojsu. Hrůzu na děti pouštěli loupežnice, Lapalka v podání Daniely Zdráhalové, Chňapalka Venduly Pavelkové a Štípalka v podání Jany Palové. Hodnou Mařenku si zahrála Vendula Sukupová a statečného Honzu Matěj Pešina. Neboj se, my ti s nimi pomůžeme. Honza, Honzíček. Příběh pohádky zavedl malé diváky ke třem zlým loupežnicím, které se usadily v domku hodné Mařenky. Vyhnaná domácí zvířátka se potkala v lese a s pomocí Honzy Mařenku vysvobodila. Pestrobarevná pohádka přinesla dětem radost nejen svým příběhem, ale i spoustou písniček. Ke každé vícehodinové akci neoddělitelně patří občerstvení a výjimkou nebyl ani letošní 10. cestovatelský myšmaš. Letos nazvali pořadatelé občerstvovací prostory Food Zónou a návštěvníci si tak mohli pochutnat hned na několika zajímavých a exotických jídlech.
ve vestibulu kina nabízela kavárna Café Klášter kávové i ovocné koktejly, originální dorty a přípravu zajímavých druhů káv. Před budovou kina bylo pak návštěvníkům nabídnuto 6 pokrmů. Mezi nimiž byla například kuřecí tikka masala s jasmínovou rýží, či steak z cukety a lilku v bramboráku a caciky. Tahákem food zóny byl šéfkuchař Jára Bona, který nabídl milovníkům jídla kuchařskou show. Své kulinářské umění totiž předváděl doprovázen beatboxem, rapem a zpěvem. Jsem kuchař a moc často vařím, baví mě vařit a proto se daří. Takže výborně, tady na toho máčečku potřebuju tu cibulenku. Aktivně se také mohli do show zapojit i diváci a na závěr ochutnat a zhodnotit výsledný pokrm. Během dne bylo možno ochutnat jídla například ze Spojených států amerických, Řecka, Indie či Itálie. Sbor dobrovolných hasičů Napajedla se druhým ročníkem soutěže mladých hasičů Napajedelský uzlík zapojil do uzlovací ligy Zlínského kraje. 25. ledna uspořádal Sbor dobrovolných hasičů Napajedla v sále Sokolovny druhý ročník uzlovací soutěže mladých hasičů Napajedelský uzlík. Celkem se přihlásilo 255 závodníků a 40 týmů ze Zlínského kraje. Liga vznikla proto, že bylo potřeba ujednotit pravidla, aby hodnocení bylo ujednocené, tak aby děti věděli, jak vše správně navázat. Ne, na jednu soutěž se učíme uzly takhle, na druhou se učíme takhle, takže proto se to ujednotilo, vznikla Zlínská liga. A toto je už druhý ročník Zlínské ligy, hlásí se nám spousta sborů, letos jsme navýšili, takže máme letos 10 soutěží, dětem se počítá pouze 7 časů, takže mají možnost na 3 soutěže třeba nejet, nebo se jim nepodaří, protože chápeme, že někteří rodiče nepustí všechny děti na všechny soutěže a těch aktivit je opravdu hodně, že děti nechodí jenom do hasiče, mají ostatní kroužky, tak aby to bylo férové, abychom započítali jenom těch 7 těch časů, kteří se jim povedou. Je to rostoucí tendence, děti tedy mají zájem o tuto soutěž? Ano, ta tendence je hodně rostoucí, až nás to překvapuje, protože bojujeme celkem s prostorem. Sokolovna na Napajedlých je velká, ale už jsme na hranici kapacity a uvidíme příští rok, jestli seženeme něco většího, nebo budeme muset odmítat sbory. Jak sám název napovídá, náplní soutěže je uvázat na čas sérii speciálních uzlů. Váží uzly. Lodní uzel, tesařský uzel, zkracovačka, plochá spojka a úvaz na proudnici. Jaká kvalita těch dětí je? Rostou soutěž od soutěže? Ano, ten progres u dětí je hodně vidět, protože v Prštném, kde jsme začínali, přijelo družstvo Velkých Karlovic a na nich bylo vidět, že ty uzlíky moc nezvládají, ty časy byly přes minutu. Když jsme se podívali tady v Napajedlých na jejich výsledky, tak už se dokázali dostat někteří až na 20 sekund, což jsou velmi dobré časy, protože nejlepší čas tady v Napajedlých, tuším, nebo co si tak pamatuju, je 10.95, což je opravdu výborný čas na zvládnutí 5 uzlů za sebou. Do soutěže družstev mladších žáků se přihlásilo 15 týmů. V této kategorii zvítězil Újezd A v čase 30,03 sekund, druhé místo si jako loni vyuzlovalo družstvo Pohořelice A v čase 31,72 sekund a bronz vybojovalo družstvo Ublo v čase 35,25 sekund. Do soutěže družstev starších žáků se přihlásilo 25 družstev. Po urputných bojích si vítězství vybojovali Malenovice A v čase 24,44 sekund, stříbrnou příčku obsadili Pohořelice A s časem 24,81 sekund a třetí místo si vyuzloval Spytihněv v čase 25,52 sekund. V soutěži jednotlivců se do kategorie mladších žáků přihlásilo 109 soutěžících. Tuto kategorii na celé čáře ovládl Jakub Kurtin z Újezdu, který si časem 15,74 sekund vybojoval zlatou příčku. Druhé místo se stejným časem 16,45 sekund vyuzlovali hned dva závodníci, a to Kristýna Mirzanič ze Spytihněvy a Matěj Čtvrtník z Provodova. V soutěži jednotlivců se do kategorie starších žáků přihlásilo 123 soutěžících. Tuto kategorii ovládly závodnice z Pohořelic, kdy si první místo v čase 11,89 sekund vybojovala Zuzana Zelíková
a stříbrnou příčku obsadila s časem 12,22 sekund Nikola Říhová. Třetí místo si vybojovala Lucie Buroňová z Oldřichovic v čase 12,97 sekund. V soutěži jednotlivců se ještě utkalo 24 dorostenců. V čase 12,83 sekund si zlato vyuzlovala Natálie Hanáčková z Pohořelic, před druhou Karolínou Kučerovou z Malenovic s časem 12,87 sekund a třetí Kristýnou Prechtlovou ze Žlutavy s časem 13,20 sekund. Napajedalský uzlík je součástí série soutěží, které probíhají ve školním roce a jsou završeny velkým finále. Protože je to zařazeno do uzlovací ligy Zlínského kraje, tak letos je 10 soutěží, začínalo se v Pršném a bude se končit letos tuším v Oldřichovicích, kde bude velké finále. Na pajedlích pořadali místní hasiči, samozřejmě bez pomoci ostatních se to neobejde, hlavně co se týče rozhodčích, protože rozhodčí jsou dáni na celou ligu, takže vždy je na určitou soutěž vybraný rozhodčí z jiného sboru. Vy jste vlastně hlavním pořadatelem tady této soutěže a také jste novým vedoucím mládeže tady u hasičů. Ano, to je pravda, ale nepořádám to sám. V podstatě jsme se domluvili jako všechny sbory. Většinu věcí zaštiťuji, ale každý sbor si soutěž řeší sám. Byl jsem zvolen do funkce vedoucího mladých hasičů na valné hromadě, takže od letošního roku jsem vedoucím mladých hasičů tady na Pajedlích. Máte už i nějaké cíle, co byste chtěl tady s mladými hasiči dělat? Nejenom já, ale v podstatě i Lukáš Bureš, který velmi pomáhá, a Lucka Cahelová, kteří se starají o mladé hasiče tady v Napajedlích, tak samozřejmě chceme vyhrát všechny soutěže, co to bude. Úspěšná mládežnická soutěž zakončila dnešní zpravodajství Napajedelské kabelové televize. Přeji vám příjemně prožitý měsíc únor s prodlužujícími se dny a přibývajícím světlem. Naschledanou.